Ahoj, já jsem Martin Ogol ze Skučopu a pojďme kouknout na novou objímku od Divine. Na tuhletu Zephyr už jenom ta krabička je strašně lehoučká, že uvnitř tahleta neskutečně super objímka, strašně se na ní těším. Bude jedna z nejlehčích, tak pojďme si to rozbalit. Mrkneme na to. Tak jo, takhle vypadá objímka, dostanete k tomu shim. Objímka má nádherný design, jsou tam použitý dutý šrouby, pro 6 imbus, 8 šrouby, tady je třeba krásný prostě Divine jako znak, a nebo logo respektive, takže jako vypadá to úplně božsky, je to krásná objímka, lehoučka, za mě úplně jakoby perfektní, pojďme si ji zvážit, jsem zvědavý na váhu. A samostatná objímka váží nějakých 46 gramů a když tam dám shim, tak se shimem je to nějakých 60 gramů. Jo? Takže teďka si ještě to můžeme porovnat třeba s podobnou objímkou, která je od Etiku, a to je Sylph V2. Objímka je taky neskutečně lehká tady tahleta, takže můžeme zkusit, kolik váží tahleta objímka, takže 33 gramů. Myslím si, že tam jako až tak brutální rozdíl není, což je úplně fajn. Pojďme mrknout na rozměry objímky. Rozměry, nebo respektive vejška jakoby téhleté objímky je krásných 34 mm, s tím, že je to jak pro hliníkové, taky oversize i standard řídítka. Máte vlastně vnitřní průměr 35 nebo díky tady tomuhle shim i 32 mm. Takže za mě je to parádní objímka, vypadá to neskutečně skvěle. Za mě krása, těším se, až ji vyzkoušíte. Tak jo, díky za slednutí tohle videa, určitě nám zanechte nějaký koment, like, dejte odběr a nakupujte. Tak jo, díky moc a čau.